Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Příjemný poslech vám přeje Markéta Čekanová. Tentokrát je náš podcast sváteční, nebo spíš narozeninový. Moje pozvání přijal jeden z nejvýznamnějších současných českých malířů, Michael Richtein, který v září 2024 slaví 75. narozeniny a k plzeňskému kraji ho poutá pouto genetické, neboť jeho babička byla z Domažlicka. Krásný den. Děkuju, dobrý den. Já jsem už skoro chtěla říct, že babička byla chodka, ale protože vím, že místní jsou velmi hákliví ne, na to, Brnišov kudy... Brnišov není chodská vesnice. Jo? My jsme obklopeni chodskýma vesnicema, ale Brnišov není chodská vesnice. Za námi jsou Pocinovice, tam vlastně to chodsko končí, to dolní. Takže babička se lišila od těch chodských žen? No tak babička, to není po babičce ta linie. Babičku já jako mluvím na prvním místě o ní, protože k ní jsem měl velký citový pouto, ale vlastně v podstatě linie po dědečkovi, který jako byl truhlář a legionář a jeho otec byl taky truhlář, nábytkář a postavil tuhle chalupu na místě srubu. Jo, takže pradědeček se sem přiženil, já ho ještě tak zhruba pamatuju velice záleně, protože dbal na ten barák a vždycky, když jsem bouchnul dveřma, tak se ozval, ale jinak už byl v pokročilém věku. No a dědeček potom nepokračoval v té linii, protože mu prostřelil ruku v legiích a nemohl dělat řemeslo, tak byl na poště a namluvil si babičku v Praze, ta tam měla jídelnu, ale pocházela ze svatého Jana pod Skalou. Takže ten rodokmen je takový komplikovanější. No není, no tak je to ze dvou linií v podstatě, jo? Z té linie popražský a z té linie tady brnižovský. Cítíte v sobě nějaké tyhle ty, nebudu říkat chodské, ale zdejší geny? Absolutně, protože ta moje práce vlastně je taková jako rozkročená mezi tím venkovem s tou tematikou jako venkovskou a s tou tematikou pražskou, kde vlastně ode mě je taková známá vlastně ta perioda těch sídlišť pražských. A tady jsem dělal diplomku náš Brnižov už tehdy, vlastně když jsem končil akademii a teď znovu, jak jsem skončil s učením na škole, tak jsem se sem vrátil natrvalo a vrátil jsem se znovu k těm motivům a dělal jsem takových pár retrospektivních obrazů, kde jako jsem srovnával tu minulost s tou současností. My si opravdu povídáme ve vaší brnižovské chalupě, která dýchá tou dávnou dobou. Tady je autentický starý nábytek, staré vybavení. Takže tady v tom všem malý Michael vyrůstal. Tady jsem s ničem nehnul. No. Já jsem teda chodil do školy v Praze, já jsem tady trávil veškerý volný čas. A víceméně, když si vzpomenu na své dětství, tak přemýšlím o Brnižově, protože jakmile skončila škola, tak tehdy se mě posadili do osobního vlaku, kde jsem se strašlivě nudil, svěřili mi někomu, co už dneska vůbec nejde, že vždycky řekli, dejte na něj pozor, ať nekouká z okna, nepadaj mu saze do očí, protože se jezdilo s tou párou a tady mi vyzve děda v Domažlicích, že jo. Jak dlouho ta cesta trvala tehdy? Já nevím, snad 4 hodiny, to byl osoba, který 4,5, ten stavil v každý vlastně zastávce i vesnický a bylo to nesnesitelné na těch dřevěných sedačkách, jo, s tím obrovským papírovým kufrem, který, když jsem se sem přemístěval na prázdniny, tak jsem furt vyhlížel, počítal a připadal jsem si, jako kdybych jel na konec světa. Jak potom vypadaly ty prázdniny tady? No vypadaly tak, že jsem sem večer přijel, to už jako, to jsem dědeček mi doprovázel tím osobáčkem z Domažlic a vlastně vystoupil jsem z vlaku a nasál jsem, vždycky byly většinou byly sena, že jo, takže jsem nasál takovou tu vonitý posečený trávy a zároveň jsem se stal venkovanem, že jo, okamžitě, takže to už se vědělo, že přijedu, takže v 7 tady zapískali hoši a za tmy jsme se vrátili, no, takže vypadali, ten den byl velice rozmanitý a plný, protože v podstatě tady, já jsem 49. ročník a ještě jakoby tady to pohraničí bylo divoký, že jo? Takže my jsme měli furt co objevovat a
dělali jsme tady dlouhé výpravy do těch opuštěných baráků, že jo, a prolejzali to a tak dále, takže tady bylo furt co dělat. No. Vy jste to už řekl, staročník 49. Co vás během života nejvíc formovalo jako člověka? Bylo to tohleto dětství v Brnířově dětství nebo i další věci? Velice, velice. Jo. A potom na druhou stranu zase rozvod mých rodičů, jo, v Praze. A to mi vlastně ještě víc připoutalo k tomu Brnířovu, protože tady já jsem vlastně, babička mi svým způsobem citově nahradila matku, takže tady jsem jako se cítil opravdu v bezpečí. Jo. Ta Praha pro mě byla taková nejistá z hlediska toho rodinného zázemí, kdy ta krize v té rodině trvala delší dobu a prakticky já jsem pak žil s otcem, že jo, no, tak tady jsem, když jsem sem jel z radosti a opouštěl jsem to z žalostí tady, no, vždycky, takže první týden po prázdninách jsem se těžko zpamatovával, no. Měl jste problém i s nářečím, protože přeci jenom v Praze se mluví trošku jinak než tady. Ne, se mnou měli problém po návratu vždycky, jo. Protože vůbec se nepoznávali to zpívání vždycky. Otec, Ježišmarja, zase zpíváš, tak já s těma klukama, že jo, prakticky jsem o tom nevěděl, že jo, ale dostane se vám to prostě do pusy, no. Takže bylo poznat, že jsem byl na prázdninách. Vy jste na začátku zmínil, že dědeček byl legionář. No. Vyprávěl někdy tyhle historky? Bylo to vzácně, ale vyprávěl a na druhou stranu přivezl, on jako nějakým způsobem sbíral pohlednice a různé dokumenty, takže to přivez a někdy se v tom listovalo, bylo to hromady pohlednic, on byl z těch legií, který vlastně zůstali pak ve Vladivostoku a přes Japonsko se dostali do Ameriky, takže on měl takový pohled, já to tady ještě skladuju po něm, určitý suvenýry z Japonska, z Ameriky a i z toho Vladivostoku, takže panorama Vladivostoku tady máme tehdejší a z jaký vlastně památky nějakou tu medaili, protože mu prostřeli u zborova ruku. Jo, a měli blbě léčenou, tak pak těžko hýbal prstama, takže musel ten hoblík pověsit na hřebík. Tady to bylo původně totiž, pradědek byl nábytkář a vyráběli tady městský nábytek, takový poměrně docela nezvyklý na venkov, kde se dělaly ty masivy venkovský a to, ale on jezdil do Vídně přes zimu, kde si vlastně vzal ty poslední vlastně veškerý mostry a pak to tady vyráběli pro městské zakázky. No, takže ta tradice by měla pokračovat v tom mým dědovi, ale děda vlastně legionáře pak zaměstnali státní služby, než se jich zbavili za bolševika, tak děda vlastně odešel na poštu. No. Máte pocit, když nad tím takhle zpětně přemýšlíte, že dědeček legionář vám předal nějaký svůj, řekněme, pohled na svět, hodnotový žebříček? On nějak moc nic nepředával, abych se přiznal. Pohled na svět mi hlavně předala babička. Jo. Děda byl takovej typický muž tehdejší doby, nechával si docela slušně dělat doma ten servis od té hospodyně, aby byla vzorná hospodyně, výborně vařila a tak dále. A vlastně nedá se říct, že by na mě demonstroval něco, že by mi něco předával, to by ho jako přechválil. No. Když se podíváme do těch let, kdy vy jste vyrůstal, to znamená, vy jste vyrůstal v těch 50. pak jste dospíval v těch 60. Ano. Jaké to bylo? No tak dospívání bylo skvělé, protože se uvolňovala atmosféra, že já byl na střední škole, já byl na výtvarné škole na Horově náměstí, kde byla bezvadná jako parta, to je malá škola a hodně děvčat hezkých, protože tam chodí na výtvarné umění, chodí studovat hodně dívek. Čili my jsme vlastně v prvních ročnících už nějakým způsobem třeba zaznamenali, že existují Beatles a tak dále. Kamarád měl nějakého zahraničního otaše, otce, takže to přivez z Kanady.
A ta doba byla plná nadějí, no, protože se to jakoby uvolňovalo. My jsme si snili o tom, co všechno budeme dělat, co všechno budeme podnikat. Uvažovali jsme, že budeme vydávat časopis a podobně. A taky jsem v té době dělal zkoušky potom na akademii, že jo. V 68. dokonce jsem vstoupil na akademii a tak jsem v Praze bylo spousta výstav moderního umění současného, protože ta vlastně ta situace se uvolnila, no ale to všecko jednoho dne jsem si tady čistil zuby u pumpy a tady stály ruský tanky. Tak tím to skončilo, že to já nevěděl, já myslím, že zase odjedou, že Jak to potom vypadalo na té akademii? Vy jste tam byl 68 až 74, to byl ten nástup normalizace. No, takže vypadalo to hrozně zajímavě a hodně jste se dozvěděla o lidech v té době. Protože když vlastně já jsem přišel na školu, tak celá škola stávkovala všechny vysoké školy proti ruské okupaci, že jo. Takže jsme tam spali ve spacácích a ty profesoři se té stávky víceméně zúčastňovali. No a ty nás potom normalizovali, takže jste viděla, jak to opravdu chodí, protože nechtěli taky přijít o ty svý posty, které byly tehdy docela lukrativní, na rozdíl od těch jako dneska, protože měli na akademii ateliéry a tak dále, ale opravdu ono to šlo postupně, jo? Člověk se to ani nevšim, ale objevovalo se to potom v odůvodnění těch různých hodnocení a tak dále, že je snaha prostě nás dostat někam, kde třeba já jsem vůbec nechtěl být. No. Vy jste, jak jsem se dočetla, v nějakém vašem životopisu měl vždycky problém s autoritami a s poslušností. No já jsem byl hrozně zlobil víceméně od základní školy. Já ten můj systém, který mi dneska živí, vlastně domýšlení určitých věcí do určitých absurdních poloh, tak napřed se projevoval třeba v té škole, že jo, tím, že jsem něco připodotknul a rozložil jsem vlastně to vyučování a tím jsem jako nějakým způsobem ohrozil tu autoritu toho pedagoga. Jo. Já jsem byl jsem takový hodně nesnesitelný. To je ještě takový slabý výraz. No. Tak trojka schování mi provázela celou základní školu. No. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Tentokrát s malířem Michaelem Richsteinem. V roce 2007 jste byl na AVU jmenován docentem a o 5 let později profesorem. Já si asi umím představit docenturu a profesuru v nějakém vědeckém oboru, kdy člověk bádá, provádí nějaký výzkum, objeví třeba novou nemoc nebo lék na nějakou nemoc, dešifruje prastaré písmo a podobně. Ale za co a jak získá docenturu a profesuru malíř? No tak docenturu získáváte prostě za svou pedagogickou činnost a nějakým způsobem zpracováváte přednášku, co si myslíte, jakým způsobem, dejme tomu, se dá učit a jakým způsobem se dá výtvarné umění hodnotit. Jo? Každý na to má úplně jiný názor a zároveň tam nějakým způsobem bilancujete svou dosavadní činnost. Ta profesura potom je zaprvé, že jak jste učila, to už je určitý hodnocení, a potom, co máte za sebou, takže k tomu dokládáte i třeba vyšší publikace, knihy, které o vás byly, že, kde jsem vystoval v zahraničí, čeho jsem se zúčastnil, v jak důležitých prostorách jsem vystavoval a tak dále. Takže to je jako, když dejme tomu ten vědec má publikační činnost v odborných časopisech, tak já mám výstavní činnost za sebou, že já mám i určitý ohodnocení. Já teda ceny nezbírám, ani si je nepamatuju, ale pár cenů jsem taky v životě dostal. Jo. Zrovna v Plzni na filmovém festivalu jsem dostal taky jednu za výtvarnou spolupráci na filmu Jana Němce. No a zároveň k tomu dáváte zase takovou úvahu, přednášku a máte k tomu takový blok projekci své práce a tak dále a to ohodnocuje ta komise, jestli skutečně se dosah toho formátu. Není to tak jednoduchý, jo, je to dvoukolový, jenom se vás tomu vůbec musí pustit a tak dále. Není to tak jednoduchý, je to profesura jako každá jiná, no, tak výtvarné umění není jenom líbí, nelíbí, no. Jak se dá tedy výtvarné umění hodnotit?
Není to objektivní disciplína, je to něco jako krasobruslení. Není to objektivní disciplína. Podívejte se, každý za prvé má jiný úhel pohledu, protože to hodnotíte vlastní zkušeností. Za další prvek je vaše znalost vůbec toho oboru, jak se dokážete orientovat, jo? Že třeba amatér, když přijde a vidí třeba nějakou gestickou abstrakci a řekne, to dělá naše holka ve školce, jo? Jenomže bohužel nezná všechny ty, celý ten vývoj té moderny a že to něco znamenalo v poznávání samotného toho média, malby a tak dále. Jo. To k tomu musí jako svým způsobem vědět a musí mít taky srovnání, co bylo před a co bylo po a co bylo vedle. Jo. Takže hodnotit se dá jednoduše. Já každému doporučuji, jděte výstavu, některý obraz vás přinutí zpomalit a podívat se na něj, tak přemýšlejte proč. No. Jako v podstatě je k tomu třeba vzdělání jako každý jiný. Jo, pochopitelně, že třeba v literatuře taky se hned nepustíte do Dostojevského, že jo, existuje lehká literatura, vážná literatura a potom třeba Samuel Beckett, existencionální a tak dále a to čtou už jenom fajnšmekři, že jo, takže to samé je s výtvarným uměním, no a jsou velký veletrhy, které dneska jsou navštěvovaný milionama lidí, že jo, ono zase, i když jsou to 4%, se říká, co se zajímá o výtvarný umění, no tak ty 4% v rámci Evropy a světa něco už dají a setkává se s tím každý někdo okrajově, že se mi doma něco pověšeného, že jo, a někdo je sběratel, někdo ho dělá, no. Teď se mi vybavila ta scéna ze slavností Sněženek mistře, měl byste nějaký nepovedený obraz, stává se vám, no, tamhle, že se vás někdo takhle zeptá? Lidi si z toho dělají srandu vždycky ze mě, no, to mi říkají furt. Na druhou stranu, já jsem nad tím přemýšlela, on by možná ten nepovedený obraz v horizontu třeba 100-200 let mohl být cenější než ten povedený, to ne? To není 200 let. On taky takhle těžko poznáte, jestli ten obraz třeba je zdařilej, nebo o některý máte pochybnosti. Někdy jsou ty pochybnosti oprávněné a někdy se časem rozptýlí, jo, protože vlastně vy začínáte a ta představa je vždycky dokonalejší, než to dokážete udělat. Jo. Takže já ten obraz otočím, obrazy mám v ateliéru otočený a pak se po čase na něj podívám, dejme tomu, když vybírám na výstavu nebo tak. A jako vím o některých obrazech, že se mi to nepodařilo víc a některý, že se mi to nepodařilo míň, ale že by se mi to někdy podařilo úplně, tak to ne. K vašim silným inspiračním zdrojům patří Luděk Marolt, Zdeněk Burian, Norbert Grund, Max Švabinský nebo Antonín Chytusy. Já ale když se dívám na ta vaše rozměrná, velmi barevná plátna, tak tam prostě nemám pocit, že bych je viděla. Znamená to, že čtu špatně ty obrazy? Ne, mě zajímá ta, to se nedá říct, že by onem tam třeba třeba taky Claude Monet a Francis Bacon a zase i určitý malíři, který nějakým způsobem pracovali v té linii tý moderny, že jo, 20. století, ale tyhle to jsou pro mě takový, třeba Luděk Marolt, byl nesmírně šikovný, jo. Ale já i tyhle lidi beru jakoby s humorem, jo. Třeba Chytusy mě dojímá, jakým způsobem pracoval s impresionismem, protože to je ten typ, když se vrátí z té Paříže, jak pak ty fleky těch impresionistů vypadají v tom českém prostředí, který zase má úplně jiný světlo a tohle. To se nedá říct, že by to bylo inspirační stroje. To jsou třeba malíři, o kterých přemýšlím, jo. Třeba Burian není žádný intelektuál, jeho volná tvorba není dobrá, ale prostě byl to mistr světa v kvaši, no. Tak jako, a to já mu neberu, prostě tam to jsou kousky, asi jako když máte někoho, který žasnete, že udělá nějaký veletoč, jo. To jsou spíš takovýhle přístup, ono se to trošičku zjednodušilo, protože já zase pochopitelně mám malíře, kterých se vážím ten jejich intelektuální přínos. Tady to se spíš jedná, třeba Marolt, že jo, tak
Moje druhá babička bydlela na Letný, kousek od výstaviště, tak jsme chodili do panoramatu, jo. A tak já jsem na to vždycky koukal, jak tam vepředu jsou ty věci, jak to přechází do té malby, tak je to taková jedna z prvních instalací, víceméně v tom spektáklu, že jo. Jenom tak jsem vždycky těm konceptualistům a tak to dával maličko sežrat přes toho Marolda, no. To je trošku zkreslený. Já o nich mluvím, zrovna tak můžu mluvit o Ladovi a o Sekorovi, jo. Ty mám taky rád, dejme tomu z tý český to, ale pak je spousta světových umělců, který bych mohl jmenovat. Teďkon zrovna jsem byl na olympiádě týden a zašel jsem si zase do Centre Pompidou do Boboru a prohlíd jsem si, znovu jsem si prošel jakoby ten vývoj tý moderny a to, tak a znovu jsem tam viděl další věci, které třeba v určitých souvislostech dřív mě nezajímaly a dneska tady maluju na něčem a najednou se mi vynořují v hlavě. No. Který z těch obrazů vás donutil zastavit? No tak já jsem tam, mě vždycky Claude Monet, že jo, mě donutí zastavit, protože to je vlastně otec veškerý abstraktní a expresivní abstrakce, že jo, který v těch pozdních dílech, jak furt maloval, oni jsem teda zhoršil zrak, ale jsou to úžasné věci. No. Tam teprve vidíte, že prostě dneska je třeba taková diskuze, jestli ty nové technologie nedokážou nahradit malířství, že jo, jestli se v tom virtuálním prostoru to nejde, to je prostě vrstva barvy perfektně položená a s určitým citem to nejde nahradit, no, to dotek nenahradíte. Ve vašem případě ta vrstva barvy může být i velmi hutná, vy děláte velká plátna, výrazné barvy a ještě s těmi barvami pracujete velmi expresivně. No, to já vám ukážu, proč tvoříte zrovna takhle? Já tvořím teda, ta vrstva je různá, některé obrazy nemají tu markantní strukturu, ale proč tak dělám? Protože v určitý fázi už na akademii já jsem tady pracoval třeba na farmě a tady, když se kouknete na ty dveře, podívejte se, jak jsou jakoby omakaný, že jo, to by se dalo natřít a opravit, jo, a vlastně celý ten barák je pro mě, třeba tady je sklep, že jo, tam je cihlová podlaha a to celý ten barák má pro mě takový haptický, jakoby strukturální charakter, jo. Takže na jedné straně je to téma, na druhé straně pro mě je důležitá ta energie toho projevu a té vrstvy, té barvy, jo. A všimněte se, že když já ty obrazy pověsím, jo, tak okamžitě děti jdou a šahají na to, jo. Na lomečku tady mám pár věcí, které jsou přístupné lidem z takového místního charakteru, Zdenka z Růsta. A zrovna jsme tam nedávno seděli a furt děti na ty obrazy, to jsou prkna pomalování, a furt děti na to šahaj. A to je ten mimo vizuální dojem. Jo. Oni řeknou, no tam nemusí jako vrstva barvy, stačí, že to červený. Jenomže to má jenom energie. No. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Jeho hostem je malíř Michael Richtein. Pojďme se teď chvíli bavit ne o vás, ale o výtvarném umění jako takovém. Kdo je podle vás největší český malíř všech dob? To se nedá říct, to se nedá určit, protože každý, hele, už na škole jsem přišel na to, že když jsem tak sledoval ty kamarády a rozum jsem bral, že jsou určitý druhy projevu, které jsou stejně kvalitní a jsou si velice vzdálený. Jo? A ty se spolu nedá poměřovat. Jo? V současné době třeba jsou i disciplíny, že jo, máme konceptuální performance a takovéhle věci. Ty věci se spolu nedají poměřovat. Nebo to dneska se už nemluví jenom o malířství, dneska se mluví o výtvarném umění. Když bychom byli u toho malířství, no tak já si vážím Mikuláše Metka, že jo, velice úplně jakoby na prvním místě, no pak je tam pár těch modernistů, mám rád třeba Čapka, že jo, nebo to
tu klasickou českou modernu. Moc jako mi nebaví ten český kubismus, jo, ten jako myslím, že mě moc nebaví, nebo Fila, nebo tohleto, ale s takovou já ještě Metka pamatuju, protože jsem byl na škole a chodili jsme do hospody, kde on občas seděl, ale už byl špatný, jo. A to byla pro nás modla, že jo, to jsme se pojďme Medek. Mám rád Švanko Majera, s tím budeme teď vyslavit narozeniny vlastně, jo. Ne jako, on není malý, že jo, ale vysloveně jeho brázdu, kterou vlastně v evropském a ve světovém umění, filmu a v objektech a v takovým tom soudobým surrealismu v uvozovkách, což už je historizující směr, zastává. On to je to světově respektovaná osobnost, která tady trošičku, myslím, že by měla být víc oceňovaná. Jako u nás a teď měl velkou výstavu, že jo, vidím, že se to všecko napravuje. No. Jaké je vůbec české malířství nebo české výtvarné umění ve světovém kontextu? No tak velice problematicky, asi tak jako švédský nebo norský, nebo všechny tyhle ty menší země, že jo, které nejsou, ty centra jsou daný, že jo, Paříž, New York, jo. Kdo tam neodešel, tak Kupka tam odešel, takže máme Kupku, že jo, no, máme Muchu, což jako není důležitá vývojově postava, ale formálně dokázal své věci, to je docela slušný, pomenovat nějaký směr, no. A jinak to moc byl Šíma chvilku v Paříži, teda chvilku žil v Paříži. No tak taky pár věcí se dotknul, no a vzhledem k tomu, že naši surrealisti měli velice dobrý kontakt se zahraničím, no tak třeba teď v Saint-Tropez visí jeden štýrský, Toyen je obecně známá a z těch současných umělců je to veliký problém, jo. Vždycky už několik generací mělo představu, že se tam chytne, ale je to velice obtížné, musí to odejít. No. Čili pořád platí, že malíř nebo výtvarník, který neprojde přes Paříž, jako by nebyl? No, víceméně přes New York, no, musíte jít. No. Jak to děláte odsaď? Odsaď spolupracujete s těma galeristama a to tak ty vazby nejsou tak silný, jsou třeba komerční, že dokážou vás někde prodávat, ale to potom už dneska není až taková jakoby scháňka, protože ten trh je tady taky, jo, a vlastně jsem měl v cizině desítky obrazů jako prodaných a tak dále a spousta se jich vrací sem, protože když se objeví v aukci, tak to koupí náš sběratel, který je finančně na tom dobře a dokonce ty utkání těch českých sběratelů mi vyhnaly ty ceny zahraniční velice vysoko. No. Tak oni to zachytějí třeba v Kodani nebo v Hamburku na aukci a najednou se tam nestačí divit ty vyvolávači. Jo. Takže tady teď se to je velice rušno po té stránce sběratelské a myslím si, že ceny, které jsou tady schopný dosáhnout mladí umělci, jsou až nevídaný v tom evropském kontextu, protože někdy za cenu začínajícího umělce, který má těsně po diplomu nebo něco, dostanete v zahraničí malou práci člověka, který vytvářel určitý dějiny. Jo. Čím si to vysvětlujete? Vysvětluju si to tím, že ten trh podléhá určitým modám a je ovlivňovaný tak jako všecko marketingem. Že jo. No, tak dneska vám vlastně, když máte finančního poradce, tak vám vlastně udělá ten koláč, jakoby, jo, kam si máte dát ty finance. A tam je každému udělá takovou štěrbinku na výtvarné umění. Že jo, jo. A teď on si řekne, no tak pár obrazů doma můžu mít pověšené, že jo, když už jsem koupil ty zlatý mince investiční. No a teď potřebuje, aby mu někdo poradil. Že jo, jo. No a teď jako těch poradců slušných je pár, jo. A
tak jde prostě do té aukční síně a řekne, do čeho bych měl a jak. Jo. No oni mu jako třeba poradějí, tady máš začínající umělce, který časem budou to, což je velká nejistota, jo, protože začíná jich 50 a generaci tvoří 5 potom. Takže to je velká nejistota. No ale prostě je mu to tak podaný, že buď to nakoupí třeba tři mladší za různý ceny, a ty ceny někdy jsou teda vysoký, že se divím, anebo si koupí jednoho nějakého už jako osvědčeného, takzvaného, jako dá se říct, komoditního autora. Jednoho Richtajna třeba. No, tak já, to víte, je mi 75, jo, a taky to chvíli trvalo, jo, ale to je mi úplně jedno, jo, mě zajímá namalovat pořádný obraz, jo. Naše povídání se chýlí ke konci, vy 17. září slavíte 75. narozeniny, co bych vám měla popřát? To bych byl při smyslech, no. Při smyslech a dokázal se hýbat, no. Víc nechci. Tak já vám přesně tohle přeju a možná ještě si půjčím vaše vlastní slova z jednoho rozhovoru, kde jste na otázku, co chcete od umění, odpověděl, zajímá mě, jak se u něj pobavím. Můj základní požadavek zní nenudit se. Takže já vám přeju, abyste se nenudil ani při tvorbě, ani při výstavách. No, není to teda jenom zábava, někdy je to úporná činnost, to musím říct, ale v souhrnu je to vlastně náplň mýho dne, že ta nejlepší. Takže já vám mockrát děkuju, přeju vám hodně dnů naplněných výtvarnou tvorbou. Hostem podcastu Plzeňského kraje byl malíř Michal Richtajn. Já vám děkuju za zájem a zdravím z Prnířova. Vážení posluchači, pokud máte ve svém okolí někoho podobně zajímavého, kdo by měl být hostem podcastu Plzeňského kraje, dejte nám o něm vědět. Stačí napsat e-mail na adresu podcasty@plzeňskykraj.cz. Těšit se na ně bude Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňsky-kraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu naslyšenou.